Zdraví vás Vlkodlák a tohle to je další pokračování ze série Minecraft Megabox. Takže je tu rok 2015, dlouho jsem netočil, protože jsem měl takovou, říká se, vánoční přestávku, ale už jsem zase tady, už zase jsem se něco odhodlal natočit. Ještě bych řekl nějaký malý info k tomuto roku 2015. Vůbec nevím, jak to budu stíhat, protože to bude pro mě dost náročný rok. Čeká mě totiž poprava. Pokud tu popravu přežiju, tak budu točit samozřejmě dál a budu točit furt, se snažit to, no jak to říct, prostě se budu snažit točit. Pokud tu popravu nepřežiju, tak už asi nic nenatočím. A pokud ji přežiju tak napůl, tak vám určitě zase něco natočím, ale zase tam budou nějaký ty další pauzy. Protože nevím, jak budu stíhat točit, mám toho fakt hodně. Takže kdyby nebyly tak často videa, jako byly minulý rok, tak se za to omlouvám. A poprava mě čeká v dubnu a v květnu, takže to budete muset vydržet, pokud nebudou videa. No ale nic, teď je tady leden, bude tady pak únor a to je ještě strašně daleko, takže jdeme něco zkusit udělat. Co jsme minule udělali? No, minule jsem, to bylo ještě ve vánoční sérii a dělali jsme ten, tenhle set. Dobrá, takže já dneska tady něco zkusím vytvořit. Ale nevím, jestli to bude fungovat. I když asi ne. Ne, nebude. To jsem si myslel hodně. Ale nevadí. Zatím nepotřebuju věci, protože budu, no, vlastně dám radši sem. Protože budu furt doma něco dělat. Že já si to tady sleču. Tak. Já už jsem tady jako já. Žádný převleky, žádný výstroje, prostě nic jako já. Takže já bych dneska zase udělal něco z toho modu Galacticraft, protože potřebuju letět do vesmíru. A tady jsem si udělal takovouhle superovou věcičku. Je to automatický steel. Já vám to předvedu. No, jsem si za toho trošku. Moc. Tak. Takže. Když sem hodíte železo, to udělá tady ten, nevím, co to je. Enrich Iron. Ten putuje sem, z toho udělá steel dust. A ten putuje sem, který udělá steel. Je to jednoduchý. A hlavně koukat, jak rychle z toho vylejzá steel. Jiní lidi se s tím prostě dělají a já to mám takhle automatizovaný. Tradadada, nezávíte. Dobrý. Takže, co budeme dělat? Jo, já jsem chtěl udělat něco s modu Machine Moose Model Pyte. Tak to mám, dobrý. Kolik tam bylo toho? Blbe. 4 lapizy. To jsem trošku pokák, co? Jo, dá se to tak říct. Kosti nepotřebuju zatím. A vyrobím si tohle. Tak. Nevím, proč jsem si jich bral 5. Ale nevadí.
ty. Už jsem se lek. Takže udělal jsem si stůl, který bude komunikovat. Kam zmizel? Haló? Děláte si ze mě srandu? To byl asi buk. Hej, kde to mám? Děláte si ze mě srandu? Proč to sakra? Proč mi tam ten zmizel? No to nevadí, tohle nebylo čítování, protože jsem si to udělal a poctivě mi to někam zmizelo, vůbec nevím kam. Takže smůla, hošánci. A tohle to je takový komunikační stůl, který komunikuje se speciálním brněním. Já teda zatím nic z toho brnění nemám. A nevím, jak se z toho... Jo, skejtem vylejza. Že já si zkusím udělat to brnění, který je tady. Helmet, chestplate, legends. Legends, boots. Uděláme, co to je? Dobrý, no. Tak gold nuggety nemám. Ale mám gold. Echt gold. Nějakej gold. Toho zlata nebude potřebovat tolik. Vemu si takhle stak. Tohle zahodím. Jo, jsem tak bohatý, že můžu zahodit zlato. Jo, přesně tak. Ne, dělám si srandu. Ty jo, už jsem myslel, že se mi to zase někam buglo. Jo. Kukos. Tak, máme dva staky toho. Good. Takže... Stak si zatím schovám. Protože se bude hodit časem. Jo, a teď tu helmu, jak si dělala. Takhle. Úplně zajímavě. Raz, dva, tři. My jsme ve tři. Raz, dva, tři. Jdi do prdele. Jo, máme první helmu. Já si to zatím budu uskladňovat sem, protože nemám vůbec kapacitu místo. Tak, další bude chestplate. Oho, tyjo. 4, 5, 6. Zase jsem si vzal o jeden víc. Panenko Maria. Další část brnění. Tady typuju 5 ironů a 2 wiry. Sakra vedle. Jo, legends. 5 ironů a 2 wiry, výborný. Konečně jsem si to vzal správně. Jo. Kra, pletou se mi ruce. Tu naštví mě. No, není sranda. Tak, a ještě legíny. Teda legíny, boty. Tam typuju 2 wiry a 2 irony. Já bych si mohl jít sadit sportku. Tak. A ty. Tak, teď máme kompletní brnění, který bych si mohl vyzkoušet.
Proč to nefunguje na shift? Divný. Zas to nefunguje na shift. Proč? Parambo style. Parambo style. Tak jo, vypadám v tom docela jako Rambo. A je to fakt cool. Mně se to líbí. Toto by bylo dobrý brnění na ten měsíc, proto jsem se ho samozřejmě udělal. A teď už by to mělo být, jo, kompatibilní. A tady si můžeme naházet různé věci, které v tom brnku chceme mít. Teďka jsem si rozklik zrovna helmu. A iron plating, diamond plating. To je asi, nevím, ale nevím. Tady to je ten, taková ta maska oxygen, ale tu jsem si udělal. Takže ta nebude potřeba. Flight control. In integrate control circuit to help to fly better, press Z to go down. Aurometer. To nevím, co je. Ale night vision je dobrý. Ten se mi líbí. A nevím, co to je ten armor. To je asi jako armor, jakože to. No, to je jedno. Movement. Armor. Energy. To pak budeme muset napájet nějakou baterkou. To bude potřeba HV kapacitor. Co? Ender oči. Co si děláš srandu? Cooling system, cool heat, production more quick. Co si děláš srandu, ty? To jako když to jako zapotím nebo co, tak mi to bude odvětrávat vzduch nebo co? Dobrý jako. Takže to jsme se pokochali v tomhle brnku. Já ho mám zatím postavený. Zase jsem si vzal o jeden víc. Ale jak jste viděli, tak na to fakt mám. Tak na to modici nemám, tak si ho zatím tady nechám takhle postavený. Vypadá to dost zajímavě, ale. To chce fotku, já se vyfotím. S Rambem. A mám to. Památka. OK. Já bych se ještě mohl takhle stručně kouknout, jak jsme na tom časově. Časově jsme na tom perfektně. Takže jdeme se podívat na zoubek. Čemu? Galactic Craftu. Díky. Jsem debil. Chtěl jsem si nějakou super tajnou kombinací Alt 64 napsat zavináč, ale ten samozřejmě nefunguje, tak jsem chtěl zkusit tu kombinaci, co se dává u notebooku, Ctrl V, a shodil jsem si Feed the Beast. Ano, jsem úplně blbej, děkuju vám. Jo, dobrý. Jdeme zpátky. Napíšeme to ručně. Galactic Craft. Napsal jsem to blbě. Galactic Craft. A našel jsem tady spoustu věcí, co souvisí s Galactic Craftem. A budu potřebovat toho hodně. Asi neznám. Co bych si mohl dneska udělat? Kompresor mám, circuit fabrikátor taky. Takže si uděláme. Mohli bychom si udělat refinery. A tady tu super věc. Portable oil extractor. Co to je? Co si děláš srandu? Nevypadá to těžce.
Takže budu to potřebovat třikrát, takže tři kopry. Raz, dva, tři. A tři tyny. Nebo alumínia. Božka, zase jsem... O, to. Jo, já jsem měl tyhle portable. Tyny. Dobrá, budou to tyny. Tyn. Tyn. Raz, dva, tři. Steel jsem si udělal. Ten by tady měl být. Tady v týmí super věci. No jo, pá, krása. Vedle. Vedle. Tady. Jo, tady. Jenže jsem zase blbej, no. Takže ještě třikrát tyny a třikrát koper, protože jsem magor. No i když já jsem si to spíš neuvědomil. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Dobrá. Tak ještě jedno. A pořádně. Žádný blbosti. Neblbý. Jo, tady. Čtyřikrát pin. Už to maká. Pěkně to i bliká. Jsem nějakým science fiction, nebo co to je. Krát tady ty přístroje byly potřeba aspoň dva, ale tady do toho se mi chce dělat nudný. To je tak strašně zbytečný a tak strašný plejtvání, že mě z toho bohají úplně nohy. Pojď, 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 tráš! Krása. Takže teď to sformelínujeme a budeme mít z toho brát. Takže já mám tady ten portable extractor. Jo, ještě redstone. A ještě budu potřebovat kanistr. Ten tady taky je dobrý. Liquid kanistr. Budu potřebovat dalších 12 tinů. A tady tu mísu mám už. Takže dobrý. Já nevím, proč tomu říkám mísa, když je to taky kanistr. Dva. Tak. Takže já si jdu ještě připravit 12 tinů na tu, na ten kanistr. Raz, dva, tři, bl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 
Takže v příštím díle bych možná zkusil to brnění nějak zkusit rozhavit. Zkusím sehnat na to věci. Teďka z toho moc věcí nemám. Jo, já si udělám ten redstone. Sakra, tady už něco mám rozkraftěnýho. Takhle, mám to. To byl oil extractor. To by mělo být na ropu, z který pak budeme samozřejmě vytvářet, nevím jestli naftu nebo benzín, ale palivo. Takže benzín. Budu dělat benzín. Tin, jo, co tam ještě potřebuji na ten kanistr? Ježišmarja, sklo. Jsem měl tabulky, ale že bych měl normální sklo, to asi nemám. Jo, dýška. Když nejsem tady, tak můžu zavřít dveře. Hele, mám sklo, dobrý. Good. Co ještě úplně super teda. Tam ještě bylo, steel. To jsem udělal blbě. Bylo to... Tak. Teď už jenom doplním stílovou tabulku. Tady něco bylo. Kanistr. Už jsem se tak, že mi zmizel. Ale mám ho. Mám to tady všechno. Jdem to zkusit, ne? Jo, já si vemu jetpack. Já mám cestu tady.
tady ještě sezbírám expy, já tady totiž pěstuju. Tak. Tak a teď jdeme hledat ropu. Což by nemělo být vůbec složitý, protože jsme... Oh shit! Tady je problém, že já nic nevidím. Už vidím. Ropa. Tady je někde nějaký šajsík. Tamhle! Sem. Modrej bastarde. O, tyjo, dia, oni z něho padají, dia. No, teď jsem pod barákem, ale. To je dost nebezpečný mít pod barákem takovýhle. Já. Ale viděl jsem tady modrýho koně. Teda modrýho, co to kecí. Tak to bylo ochlup, já to fakt mám pod barákem, ty. Tady budu muset nasvítit. Ale důležitý je, že jsem úplně blbej, protože jsem už viděl ropu. Klidně jsem od ní šel pryč. No, tady někde byla. No, tady je ten... Parchant. Já nemám jídlo. Já nemám jídlo! Tak, a je to. Prahli jsem v prdeli a bomíničku barevnou. Nekoukej. Oh, tak to ne. No, odplavu splave pryč s ním. Jo, jasný, celou armádu proti mě. Pojďte, no jo. Good. Jo, jasně, zombíci, mám vás rád. Už umři. Ještě baví. Já přišel o meč? Ne, nepřišel. Kanistr mám, to důležitý mám. Portál mám taky. Good, no nic. O, železo, umore. To si vezmu. No, dobrý. O nějaký důležitý věci jsem nepřišel. Zase jsem samozřejmě failil. To už je ale moje. Moje potěšení. Ne! No jasně, že jsem na sobě jetpack. Koně nic, jako vážně. No, to už jsem až tady, jo. Dobrý, tak už jsem u lávy. A hele, torčky. Takže já se tady tak jako nasvítím. Pozici zaujmout. Tak, mám právě plný kanistr ropy. A nemám někde kýbl?
Já bych si vzal kýbl a dal bych si to do umyvadla, abych naštval menta, protože ten vždycky chtěl ropu do umyvadla. Ale gamer mu to nedovolil. Ne, promiň, ment. Jojo, tady teďka ještě prohlížím, co kde je. Když je tady velký kulový. Teďka jsem se dostal do slepý uličky a vidím prd a už nás vidím. Dobrý. Tady byl ten ork. To znamená... Ježišmarja, panáček Michelin. Kupte u něj gumy. Nic u něj nekupujte. Pojď po mně, pojď. Kde jsi? Ty černý. Ten. Kýbl. Tak promiň, já jsem se tě nechtěl odkrout. Shit, on tady je. Teď jsem se bugnul do schodu. No tak proč mám takový lagy, jo, jasný. On ještě prší do toho. Jsou krásný věd i blesky. Do černýho! Diante. To se čím co? Schovat se. Jdem se podívat za přístupnosti drobných vlaků. Drobných 38 fps. Na můř. Tak to je úplně musuji. Ti doplní výkon vlaků. Další. Co, nějaký vlkodlak? Se tam bugnul chudák pavouk. To je ta bouška. Dneska mega fejlů. Parchanti, kde je můj kanistr? Ježiš ty vole, já jsem takový dement.
To můžete vy. Pojď sem. No, pojď sem. No ještě chod. A ty parchanto. Pryč. Přestalo pršet. Dobrý. Super, super. Takže jdeme udělat poslední věc. Kopr. Tak. Já doufám, že to dělám dobře, já už jsem úplně zblblej tady z toho všeho. Tady jedno pecisko. A stone mám akorát, good. Pěkný, pěkný, pěkný. Tady bude stone a zase steel. Teď jsem se zastavil, protože tamhle kousek ode mě je ten posraný trojblok. A tady nesmí zaútočit, protože bych přišel úplně o všechno. Však taky jeden z důvodů, proč jsem ubydlený zrovna tady v podzemí. Tak, mám poslední díl skládačky, který napíchnu tady sem. No. Ale no status, bitch. Co s tím doprdá? Hej hoši, jak to funguje? To si ze mě děláš srandu. Jsme tohle hráli ve Futurecraftu, tak myslím, že byla potřeba baterka. Že se to nenapájelo. Takže ještě není hotovo. Ještě uděláme 1, 2, 3, 4, 5, takže 10, 10 tinu. Mám to za 10krát, což je úplně nádherný. Nebo to má napájení ve spod. Ale nikdy jsme si toho nevšimli. Ne, asi nemá. To aby mi... A se pak spraví tohle. Bordel. Jo. Šajs. Jo. Ale neštvi mě.
Tohle je další pruser. Je to koska. Jo, asi to bylo baglý. Jak vypadají baterky i v reálu, že jsou ze zinku. Teď jsem to dal opačně, no jo, já jsem úplně blbej. Tak a teď tu baterku budu potřeba nabít. Prostě takhle hodím do kostky. Už je nabitá. No jo, začni refinérinovat. Takže už to dělá palivo. Tady to dělá i pěkný efekt. No, to je hezký. Odkopu ty přebyteční krávoviny. No, dobrý, jak je to zatím nechám, se pak zadělá. Ještě tady je jeden, no. Ještě si ho vezmu teda. Já jsem jen koukal, jak jsme na tom časově. Časově jsme na tom... Ale to vůbec nevadí. Protože proto prostě, no. Takže dneska jsme si udělali další věc pro projekt Vesmír. Na tohle brnko budu muset teda ještě kouknout, protože jsou tam... fakt věci, no teď už mi to neukáže, ale jsou tam věci jako je HV kapacitor. Toho už tady mám. Jo, a na to je potřeba tohle a tohle samozřejmě a to bych musel buď do Nédru anebo do Twilightu. A protože ještě nemáme tady postavený vůbec Nédr, takže bychom se ho mohli v příštím díle postavit. A třeba pro nějaký věci si zajít. Já bych se na to mohl nějak připravit. A to je pro tento díl už úplně všechno. Teď jsem místo toho, abych dal F1, tak jsem dal screenshot. To se mi vůbec nepovedlo, ale to nevadí. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. Pokud se vám video nelíbilo, nezapomeňte dát dislike. A pokud chcete dostávat pravidelný odběr i v roce 2015, nezapomeňte dát odběr. Lajkujte Facebook stránku a tak dále, a tak dále, a tak dále, a tak dále, to už znáte. A mějte se hezky a zase někdy u dalšího Megaboxu. Čest, paninko!